Milí přátelé, srdečně vás zdravím ve středu 23. prosince. Klidně uléhám a klidně spím, klidně vstávám, neboť Hospodin mě chrání. Slova žalmu. Amen praví vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, jistě do něho nevejde. To jsou slova Pána Ježíše. Víra, křesťanství není pro superhrdiny, víry. Někoho, kdo je prostě výjimečný a tak, a pro ostatní nikoliv. Tak to prostě není. Boží království, ta nejúžasnější věc na celém světě, je pro děti. Nebo pro ty, kteří se dětem podobají jejich vírou. To, že dokáží opravdu přijímat tak upřímně, jednoduše ty věci, které nám Pán Bůh dává. Protože někdy ta Boží slova o jeho odpuštění, o jeho lásce, o jeho přítomnosti jsou až neuvěřitelná. Taková, že se s tím naším světem stají nekompatibilní. A přesto jsou pravda. A k tomu je potřeba dětské víry. Víry, že opravdu tak to je takové to obyčejné, prosté spolehnutí na slovo druhého, na to, že opravdu ten druhý mě má rád. A to je potřeba i ve víře nebo směrem k Pánu Bohu, protože on nám nabízí svou lásku, nabízí nám svoje odpuštění, svou blízkost a svou přítomnost. A tomu je potřeba opravdu dětské víry. A tak ten dnešní den můžeme prožít také v tom, že se můžeme radovat z toho, že Pán Bůh je s námi a že je nám na blízku a že když žijeme s ním, opravdu můžeme být v pokoji i uprostřed tohoto světa. Možná se to zdá k nevíře, ale dětská víra to zvládá. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi ten, který nám nabízíš úžasné věci, svůj spásu, svůj záchranu, své vysvobození skrze Pána Ježíše Krista, který se narodil jako jeden z nás. Děkujeme za to, že tomu můžeme věřit a že je to něco, co opravdu nás může provázet naším životem, co nás může naplňovat klidem, pokojem, radostí. A to děkujeme za tyto úžasné věci a prosíme za to, aby se nám tu dětskou víru dával i dnešního dne a učil nás s ní chodit. Pro Ježíše Krista. Amen. Přeji krásný den.